bodů. V čase 59:14. Sdělení pro pana Zušťáka, prosíme zdržet se jakýchkoliv doprovodných akcí. Děkujeme. Ale jako ven tu šlape, to je... Takže viděli jsme první bezchybnou dvojici, která překonala i žolíka, což je tedy modrý bazének. A výsledný počet je 42 bodů na parkouru. Jeskyně překonala parkour v čase 56,69. Letěla tak na závěr, letěla i do konkurencí. Tak má povolený Jeskyně Matušová Eva, Ustanko 8, Věka Kadeva. Co? Je ti radši asi pomalejší, ne? To tam zase se mi zastaví. A co byč používá? Matila, šporny, to je bolest pro mě. Už dlouho neudělal, že Ale on ty profily nemá rád. Ale to taky co ty je? Takže na to Jeskyně absolvovala ze 42 body na 40,95 a start má povolena Černá Michaela a Věka Kadeva. Dvakrát jí vyhnul. Ale jo, jak mkle. A to byl vývoj. Na poslední chvíli tak zvládala to dobře, to začal vyhnout, tak najela znova, tak to skočil, to už to nebylo Takže je Černá chybová na členku, hnutí stále vyhrála 16 bodů a celkem výsledek je tedy 28 bodů. Pochopitelně, hlášení rád dokonale
deklarovaný. Nebo přizděju. Tohle zkouška veřejnosti. Ano, takže start má již povolen 8 startující, Mikšová Lenka, Dimitri, jezdecká stáj, Rančice. No, ty. Nechci. Druhý závod je 25. A jdeme na 13. Celý počtem bodů přeskočit Joňka je tedy 44 dobrých bodů, čas je 65,22 pro jedině Mikšovskou Lenku, Dimitri. Jako další bude startovat Kamírová Barbora, Kings Black Beauty, je Káborová, připraví se Boháčová Petra, Havlíková Natálie. Najel znova, tak to dál, no. Pak schodil vlastně a pak vyhnul znova, no. Jak začal běhnout, tak... Ale to tak dobré. Toho vyzvali, aby to nechal, aby... Takže start má povolen Barbora Kamírová, Kings Black Beauty je Gáborová. No jako ostudu neudělal. První ostudu neudělal. Takže vyhrali se. A tohle ten taky neudělal. Koupil kolik je chodíte? Půl? No tak to bych přehodil, já jsem ti říkal ZLL. ZLL. Jo, to jsi dělal když to přihlásit, že se stala veškerá chyba. No fakt jsem to říkal, ZLL. Dobře, já jsem dělal srandu, vážně, opravdu, já jsem dělal srandu. Takže jestli je Kamírová bohužel šlo 10 6 a Joňka je 16, 16 dolů. Když si tam hejty prostě. Myslím, že se jde přihlásit. Mě objednala. Pak mě Pája objednala, tak no, to přihlásit. A start povolíme Boháčové Petře, Bonvej, jezdecká stáj Delta a připraví se poslední účastnice prvního oddělení. Havlíková Natálie. Jo, neboj, ten metr už dělá. Ale on už se nebude tak bát, Ty kriple, vole. Ale že si to tam nemohli vyzkoušet, aspoň ty Dejte ty dvě, ty prostě takhle. Ale, vlastně. My to taky tak bereme, prostě. Jako trénink, holky, vyzkoušíte. Na hobby se zkusili, na osobě.
Takže další jeskyně v cíli. Bohužel opět chyba na překážce číslo 5. Znamená pro tuto jeskyni 44 dobrých bodů minus 5, což je tedy 39 dobrých bodů v čase 60,18. Takže čeká nás poslední startující prvního oddělení a Havlíková Natálie, což je... Měla 37. Měla 37. Poté tedy... Pardon, vyšla o 50. A tak asi budeš mít Poté tedy pokračujeme v oddělení B, kde jsou ještě vody 4 minuty. kozáky na kotalíku. To tyhle, když ty vody četli, tak měla 39 a myslím, že ty měla 37. Ale nevím, kolik těch má moc nejde. A to prošlo. Co jich prošlo? Bez fyzice. Jo, došlo. No moc, myslím si, že ne. No, bez chyby asi jenom... Máme na rozcvičku možný. A tak to bez chyby. A on má dobrý hosto, někdy by si viděl jeho hosto, tak to je hříze. Na tom díle. Ta holčina, myslím, Je ta holčina. Možná, že tam bude, protože se má 4 a točila až 16 do lítka. To se měli na zemi. Hele, a na metr se to bude měnit? ještě to nikde není. Ale metr bylo tam sedí. Takže jeskyně zvolila variantu překážky číslo 8, což tedy znamená 36 bodů minus schození překážky číslo 6, což je tedy výsledný 30 dobrých bodů pro Natálii Havlíkovou. Jo, asi nie. Máte A bohužel tato jeskyně připadla v 88, takže je 40 dobrých bodů odečet 1 bodu. Výsledek bylo 29 bodů. Takže prosím, aby zůstal v parkouru pouze Luboš Kozák, který na Eduard s dovolením počká ještě venku. Jste připraveni, ale počkejte nám prosím se zbranou. A jakmile Eduard Čejna opustí parkour, bude mít start povolen Luboš Kozák s koněm Scar, reprezentující JK Kaleto. Já myslím, že 2.
Byli 4, ne? Tak kde je první? Na tom dalším? Ne, kolik nás je tam, 90. 11. Ale ty jsi pátou, no? Jsi zelený. 11, ale oni skáčou, teď už ty. Tak to bude tak jako optimální. To už skončilo, ale Vlastně 11, to bude tak na to dělat, jo? No, já když jsem byl tak. Ale už jsem tam cítila, A rozlej to do hlavy, kurva. Jenom aby. To ne, všechny to vyhlo. Takže jsem na pole 3 na Eduard. A výsledek Luboše Kozáka s koněm Kart je 44 dobrých bodů, ovšem překročení stanoveného časového limitu znamená srážku 1 bodu, což je tedy celkový výsledek 43 dobrých bodů. A po dokončení oddělení B poprosíme k dekorování a Boháčová Petra, Mikšovská Lenka, Vančurová Karolína, Matyšová Eva a Kačková Ještě Eva. pojedu. já to říkám, já mám infarkt. Třetí ne, asi tak jak to. Já mám infarkt. V pohodě, dejchej, jo? No, měla 37 určitě, ty další měli 30, tu Já víc, vodičku. jo. Máme jít přes pohodě. Takže i přes drobné zaváhání a děkujeme Matějovi Kotalíkovi, že nenechal vyběhnout kolbiště Eduarda Šejnu a proto mohl tedy dokončit tento parkour a celkový výsledek je 3 body, což je tedy 41 dobrých bodů v čase, 80,54. Takže nás čeká ještě 4 trestné body dolů, takže celkový výsledek je 38, pardon, 3 dobré body dolů, celkový výsledek je 38 dobrých bodů. A start má již povolen Matěj Kotalík, Easy Lady, Taj Zita, Opalice. Takže po dokončení Matěje Kotalíka poprosíme k dekorování Boháčová Petra, Vančurová Karolína, Mikšovská Lenka, Matyšová Eva a Špejslová Petra. Těchto 5 městských k dekorování oddělení A. To není ono.
Takže bezchybný výsledek absolvování Žorka, což je tedy 44 dobrých bodů pro Matěje Kotolíka a ve výborném čase 58,00. Takže vzhledem k tomu, že ve druhém oddělení úspěšně dokončili všichni tři jezdci, všichni tři tedy budou zváni po dekorování dětí na dekorování. Takže když se nám cítí jezdci Kdyby ještě bylo 16, tak bych si ještě musela zadit. Takže k dekorování jsme pozvali Boháčovou Petru, Bonvej, Vančurovou Karolínu s Dorou, Mikšovskou Lenku Dimitri, Matyšovou Evu s Tangem a Feslovou Petru s Mary. Takže a proto si dovolím pozvat k dekorování pátou umístěnou Boháčovou Petru s koněm Bonvej, jezdecká stáj Delta. Ondro, pojďte stavět, můžeš. Cože ostatní ještě? Holky nejsou dětská. Ty holky nejsou ostatní stavění. Máme jít zavolat? Jo. Čtvrté místo obsadila